Fencel, feedrová vidlička 70 cm. Transportní poloha u této vidličky je takto. Délka 70 cm. A v momentě, kdy chceme feedrovou vidličku dát do pohotovostního stavu, sundáme oblouček a zachytneme na tělo vidličky. Čím níže máme tento oblouček, tak tím si nastavujeme větší úhel prutu. V této poloze ideální na feeder. Čím výše, tak je to spíše menší úhel prutu, tím pádem chytá na položeno. Dále máme kůvové dva hroty, jednoduše můžeme zapíchnout do země. Je to velmi lehká vidlička, ideální na 2-3 hodiny, když si jdete zachytat na přehradu. Dokonale nastavitelný úhel prutu dle vašeho přání. Máme ve dvou dílkových variantách 70 cm a délce 45 cm. To je velmi lehká vidlička, ideálně vhodná na feeder nebo na položenou. Jsme český výrobce, každá vidlička je dokonalé ruční práce a poskytujeme doživotní servis zdarma. Fencel, feedrová vidlička 70 cm.